Čus. Ve většině případů při streamování, při střihu, při práci s počítačem používám tyhle ty sluchátka. Neumann Berlin NDH30. Jsou otevřený, takzvaný openback systém, jsou velmi pohodlný, mají velký náušníky, jsou přes ucho a hrajou fenomenálně dobře. Hrajou fakt mega, mega dobře. Ale jsou situace, kdy chceš být takzvaně bezdrát. Chceš prostě být free, Chceš mít takovou tu možnost se pohybovat víc kolem a chceš být nezávislý na kabelech. A zatím účelem jsem si já koupil Sennheiser, pozor, klávesnice nám zavazí, Sennheiser Momentum štverky wireless. Byly mi doporučený, já jsem po spoustě zlídnutí recenzí šel do těchto těch sluchátek a čekal jsem až na Amazonu, budou mít tuhle tu special edition. Mně se povedlo jakožto Prime zákazníkovi chytit slevu. Tyhle ty sluchátka mě stály 234 euro. Což je prostě pecka. Jo, ty kom stojí kolem 300. Je to atypická edice, která se vlastně v Česku běžně ani nedá koupit. A té edici je uspůsobený všechno. I pouzdírko samotný. Tady v tom pouzdru je zabalený všechno, co potřebuješ. Jediná nevýhoda u těchto těch sluchátek bych řekl je to, že nejsou skládací. Máš na ně sice pouzdro a všechno, ale nejsou skládací. Tak, wow. Já bych tu skládačku docela ocenil, protože i tyhle Neumann Berliny jsou... Jo, prostě uděláš z nich hodně malinký sluchátka. I když bych řekl, No, dobře, OK. Oni to ve finále, ty Sennheisery jsou malinký sluchátka, takže proč nad tím budu jakože brečet? Mám tady USB a USB-C šňuru, připojení k počítači, připojení víceméně k čemukoliv. Když vezmeš USB-C, USB-C, tak samozřejmě potom i k mobilu a podobně. Další tady je audio šňura, takže to můžu přibodnout doslova a do k čemukoliv. Jo, můžu to přibodnout tady k zesilovači, můžu to přibodnout k čemu chci ta šňura teda je na, můj vkus poměrně pofiderně tenoučká. Úplně bych jí jako nevěřil. Asi bych šel do něčeho kvalitnějšího, robustně zpracovaného. Ale proč ne? Na takový ten základ na chození po městě to stačí. Pak je tady ještě redukce pro, pro mono. Když mám dvě mona, spojím to do jednoho stereo, tak je absolutně v klidu. To je třeba případ Speciálně tady to logo je vidět, je to případ letadel, jo, můžu si prostě poslouchat přímo v letadle. A tady jsou sluchátka. <coughs> Vysvětlení základních funkcí. Je jich tady mnohem víc. A návod ke stažení aplikace. Aplikaci já už mám staženou. Jinak tohleto QRko vás pošle jak na uh, Android aplikaci, tak na iOS aplikaci. A pojďme na to. Sluchátka samotný. Mají velmi měkký, fakt příjemný, měkoučkej hlavový most. To se mně neskutečně líbí. Navíc je to silikon, takže by to mělo vydržet docela hodně a nemělo by to vůbec tlačit do hlavy. I když jako na to, že ten polštářek je takovej jako nadýchaný, když to hodně přitlačíš na palici, tak to samozřejmě tlačit bude. Ale chce si to nechat nějakou rezervu a být, být s tím absolutně v pohodě. Vršek je potom látkový, to se mně hrozně líbí. A tady zaostříme se. Už. Tady to logo, to zapracování v té, v té mědi. Wow. Wow, to vypadá velmi dobře. Samozřejmě k tomu potom koresponduje ten proužek, takže taková jako limitka těchto sluchátek. Uchycení náušníků je v kovu, ne, to je plast, ty jo. Počkej, vezmeme si něco kovového. Plast, v plastu. V plastu. Hlavový most má samozřejmě ocelovou přepážku z pružného listu. Co se mně líbí, ty sluchátka nemají nějaký extrémní klemp, nějak tě úplně ultra nesvírají. Jsou hodně variabilní. Vevnitř označení pravá, levá. Takže paráda. Sundání na ušníku. Nice. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Zapadnutí pro 1, 2, 3, 4, 5, 6 háčků. Toto je senzor, jestli to máš, nebo nemáš na uchu. To je hustý. No, OK. A nasadit zpátky. Klik, klik, klik. a jsem kompletně zasednutý. A vzhledem k tomu, teď jsem dostal od četu zprávu, vzhledem k tomu, že já nemám rád kožený náušníky, tak je možnost si vybrat buď to přímo od výrobce, jo, což jsou Wicked Cushions a jsou i na Amazonu .de, dám vám odkaz. 24 euro, z Ameriky by to bylo 25 dolarů, v Evropě 24 euro za designový polštářky, kušiny, jaký já chci. Za náušníky vlastně. Jo? Což mě se jako mega líbí. Sluchátka se ti automaticky vypnou. Jakmile je nasadíš na hlavu, tak začnou fungovat. Jakmile je sundáš, přestanou fungovat. De facto je tady mikrofon, připojení pro audio kabel. Pojďme to zkusit. Lup. A můžu, můžu frčet na audio do klasické tři 3,5. Samozřejmě toto je, myslím, 2,5. To je poměrně tenoučké, ale dá se koupit. A je dobrý, že tady není nějaký atyp, že tady nemám, řekněme, nějakou proprietární záležitost, že prostě koupím jakýkoliv kabel kdybych se chtěl připojit na klasickou audio šňůru. USB-C a mikrofony. Dál vlastně od těch sluchátek nebo na těch sluchátkách nehledám vůbec nic. A já osobně teda, když jsem si je zkusil úplně poprvé, tak mě přišlo, přišel tenhle ten prostor docela malinký. Já mám poměrně totiž velký ouška, ale co se mně líbí, na hlavě sedí výborně. Na hlavě sedí neskutečně příjemně o to ucho se příjemně zapřou a netlačí mě hlavový most do vršku palice. Jak si ty sluchátka posadím, je už kompletně na mě. Připojení sluchátek potom probíhá tak, že vypnu to. Podržím díl. do párovacího režimu. Spárujeme se, jsme připojení a zároveň s tím se připojím i na mobilu, což je vlastně taková klasika, jdu do nastavení, ups, já stáhnu světlo, tak na to krásně vidíte, jdu do nastavení BT, Bluetooth, nastavení, připojím si sluchátka, já už je mám připojený, včetně i mixu a všeho, ale kdyby bylo potřeba, mám tady Momentum čtverky připojeno. Je dobrý, že zvládnou být připojeny na víc věcí, to znamená, že aktuálně mám připojený i tady k mixu, i tady k iPhoneu. A když je budu chtít využívat, no tak podle toho, kde mě zrovna pojede aktivní zdroj zvuku, tam se mě ty sluchátka budou přehazovat. Aplikace Sennheiseru vypadá potom takhle. připojený sluchátka, spáruji si je, momentum čtverky, všechno vidím a můžu pracovat s ekvalizérem. Můžu si po registraci vytvořit svůj uh, personalizovaný zvuk. Můžu si nastavit sound zóny. Zase, ale musím se přihlásit. A můžu si nastavit průchodnost sluchátek. Uf, teď je to ANC. Nasadíš, neslyšíš vůbec nic z okolí. Slyšíš trošičku mluvit lidi, ale veškerý ruch, hluk okolí se absolutně odmaže. A ještě navíc si můžeš nastavit, jak moc průchozí budou. To jde nastavit i gesturou musíš mít na Makovici a jo, pičem, klasická gestura, si nastavuju průchodnost. To je podle mě absolutně fenomenální, to je výborný. Pokud budu chtít rychle aktivovat, jo, a teď bum, jsem úplně odřízlý od okolí, neslyším sebe a mám pocit zalehlejch uší. A není to moc příjemný, Další, co můžu, tapnu tím na sluchátko, play, pauze. Jo? E, swipem po sluchátku nahoru, dolů si nastavuju volume. Absolutně fantastický. Ty sluchátka mi všecko oznámí. Teď jsem přešel do Maxu a sluchátka mi řekly volume max. Absolutně v pohodě. Co se týká reprodukce, tak... E tady mám možnost tak, tak jít do ekvalizéru, jaký chci. To nebyl můj záměr, tak a můžu si vybrat rock, pop, můžu si všechno manuálně nastavit, můžu si boostnout basy. Já si teďka pustím něco na Spotify. Volume, Tap na pauzu. Reaguje i na délku toho slajdu. Pokud dám dlouhý slajd, jo, reaguje mi po, reaguje mi po celém tom náušníku. Stejně tak, když se budu chtít. A teď jsem úplně odlučněný od okolí. Potom nastavení, potom nastavení podcastu, je absolutně fantastický, když chceš poslouchat mluvený slovo. Mně třeba je hrozně nepříjemný být v tom kompletním ANCčku. Co je ještě jedna věc, co hodně cením, to vám ukážu tady. Pustím si to. Sundám sluchátka, automaticky se to pauzne a sluchátka vypadají, že se uspaly. V tu chvilku, kdy je nasadím, pokračuju. Já osobně preferuju tu otevřenost, to, že mi mikrofony přenášejí okolní zvuky dovnitř. Chci se trošku slyšet, ale tohle fakt neskutečně cením. Takže de facto ty sluchátka, bum, nemusíš vypínat. Reagují na pravým náušníku na usazení na hlavu. Jo, to znamená, že přesně když já si oddělám levý sluchátko, žádný problém, pokračuju v přehrávání muziky. Jakmile si oddělám pravý sluchátko, bum, nastane pauza. Dám zpátky. Takže v pravým sluchátku, v pravým náušníku je detektor toho, že jsi připojený. Teď bych se chtěl podívat na jednu věc a to, že si pustím hudbu v počítači. Tady sice nedojde k tomu, že bych si v zesilovači pauznul tu hudbu, ta pokračuje dál, ta valí dál, jo? Ale dojde k tomu, že se ty sluchátka mutnou. A slyším to vždycky lupnutím ve sluchátku nebo prostě nějakým zpětným feedbackem od toho sluchátka. Celkově, co já teďkom cením, je za A velmi pěkně podaný zvuk, basy, středy a řekl bych jako hodně výrazný výšky. Až jako přehnaně výrazný výšky bych řekl. Další věc, která se mně hodně líbí, je, že si to můžu ekvalizovat. A co je docela největší nářez, to, co já si nastavím tady v aplikaci, si ty sluchátka pamatují. Já tu aplikaci dál nepotřebuju. Ne, není, to, není to v nastavení funkční jenom tak, že bych e, měl provoz v mobilu s apkou ekvalizované a tady potom třeba v externím zdroji nebo v rámci použití audiošňury bych měl to defaultní nastavení. Vůbec je úplně jedno, kde, jak jsem připojený. Další věc, která se mě tady strašně líbí, kodek aptx v tomto případě znamená, že mám na Bluetooth 5.3 trojce skoro bezestrátový, ne bezestrátový, no víceméně i bezestrátový přenos, ale hlavně s minimální latencí, s absolutně mizivou latencí. To znamená, že je můžu použít i k počítači třeba pro střih zvuku a podobně, ale zrovna u těchto sluchátek bych se trošičku bál, že díky tomu, že jdou víc do basu, a ty basy jsou takový jako hrnutý, tak e, neudělám korektně audio. Jinak já na ty sluchátka nemám úplně co říct, ale jsou špatného co říct. Jsou příjemný, jsou fajn, měniče dobře fungují, příjemně sedí na hlavě, i když teda jako ten, e, ta uzavřenost těch sluchátek mě trošičku vadí, tak jsou to pro mě sluchátka na občas, s tím, že prostě budu mít e, Takhle k počítači, když uh, nebudu chtít být na kabelu. To nám takový názorný příklad, když si tady budu chtít stoupnout a budu chtít testnout třeba nějaký svý video nebo něco. Další věc, když kliknu jednou na tohleto tlačítko, jde se mnou komunikovat Siri super. Bude mě, samozřejmě to bude fungovat i takhle, že jo? Hej Siri? Nic. Hej Siri? Jo, bude. OK, mluvím dobře. A další věc, když si double tapnu, zapnu nebo vypnu ANCčko A ta průchodnost, slyším toho hodně, ale nepřeruší to a nepřehluší to tu hudbu. Je to prostě tak akorát. Tyhle ty sluchátka jsou pro mě docela zajímavý a měly by vydržet 40 nebo 60 hodin na jedno nabití. Jsou pro mě zajímavý tím, že mají spoustu funkcí a jsou pro mě univerzálně použitelný. Ať k zesilovači, tak semka. Já ještě mám objednaný uh, bluetoothový transmitter, který má pět trojku bluetooth. Teď tady mám pětku, takže dochází k nějaký decentní latenci. A já, i když se mám třeba slyšet, poslouchat se nebo něco, tak je tam, řekněme, taková drobná, decentní, decentní malinká latence. Jo? Ten Bluetooth 5 už není až tak špatný, že by tam bylo třeba půl vteřiny nebo vteřinu latence, ale je to třeba čtvrt vteřiny ale třeba v rámci odposlechu s mikrofonem to není až tak příjemný. Já si ty sluchátka nechám samozřejmě na testování, v pondělí by mě měl být přijít ten nový Bluetooth, ten nový Bluetooth transmitter a podle toho uvidíme a zorientujeme se. Jo? Zatím já jsem mega spokojený. Navíc se mi líbí fakt ta limitka v té měděné barvě. To vypadá absolutně prostě jinak. Copper Edition. Black Copper Edition. Mně se líbí i to, že cokoliv se děje, taky ty sluchátka dávají vědět. Sundáš je nasadíš je. Klik, klik. Klik. Pup, jo? To je strašný nářez. Neskutečný. Je tam fakt malinká latence. Já, já mám teďka zaplýv od skrze vám mikrofon. Jsem schopný tak mluvit, ale není to úplně nic extra příjemného. Ale není to až tak extrémní latence, latence, že bys měl tendence na sebe čekat. Jo, že bys čekal, až tě to v tom odposlechu doběhne. Já osobně tomu dávám palec nahoru. Uvidíme třeba po 4, 5, 6 hodinách, až mě budou sedět na hlavě nějak dlouho, jak mě to bude příjemný nebo nepříjemný a podle toho, podle toho potom uvidíme dál. A hlavně, co to udělá s tím Bluetoothem 5, 53, kde se ztratí naprostá většina té latence. Teď je to takovejhle sled asi. Jo? Od toho, co já začnu mluvit, do toho, kdy se slyším. Asi takovejhle rozdíl. Za mě mega dobrý a jsou příjemný a navíc se mi líbí i vzhledově. Že vypadají tak jako... Vypadají OK prostě. A když vezmu tyhle ty sluchátka, dám si je na palici, tak s těma vypadám jak radista, kosmonaut. Ještě mám v obráceně, takže mají být tak lanc. Jak radista, nebo kosmonaut, nebo traktorista, nebo tankista. Jsou to prostě velký sluchny. Tohle, toto jsou takový decentní sluchátka, který se na té hlavě nějak usadí a si s nima v cajku, jsi s nima v poko. Spoko. Prostě spoko. Dejte mi vidět do komentářů ví, co si o takovýchto sluchátkách myslíte, to i tady na Twitchi do chatu. A já se s váma s tím loučím. Díky za koukání a odběr, like, sdílení, čeknout TikTok, čeknout Instagram, přijít za náma live na stream na Twitch. OK, diváci. A když tak se mrkněte i na Mikofi, za každou podporu budu mega vděčný. Já se s váma loučím. Čau, čau, čau.